Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv. Dnes máme 19. března 2020 a vy uslyšíte zprávy z pera Terezy Spencerové s názvem Svět při čtvrteční ranní kávičce Terezy Spencerové a neb informační doplněk k hlavnímu proudu. Čína se rozmáchla po Itálii, Španělsku, Francii, kde za den umřelo skoro 100 lidí, nebo Ukrajině. Oznámila čínskou pomoc na cestě také šéfka Evropské unie Ursula von der Leyen. V Evropě je nejspíš kvůli citelně jinému liberálnímu přístupu už víc obětí koronaviru než v celé Asii, a tak dostaneme z Číny hromady masek, roušek a testů. V časech nouze potřebujeme všichni vzájemnou podporu, hájí se Ursula, která krátce předtím přiznala, že koronavirus v uvozovkách podcenila. Fascinující, nicméně za špatný obrázek toho, jak si Evropská unie vede, může dezinformační kampaň z Ruska, tvrdí v Bruselu, zase obvinění bez konkrétních důkazů, vzkazují z Moskvy. Stejné obvinění proti Rusku vznesly i USA, kde mezitím trhy dál padají. Fed oznámil už třetí v uvozovkách záchranný balíček během 2 dnů. Objevují se varování, že pandemie koronaviru může trvat 18 měsíců a možná i déle. Trumpova administrativa zahovořila o válce, v níž hodlá proti obyvatelstvu využít masivních špiclovacích prostředků, které má k dispozici v rámci boje proti terorismu. Už také dojednává předávání dat s Googlem, Facebookem a dalšími koncerny. Ve hře je i vyhlášení staného práva, byť koronavirus se šíří už i v americké armádě. Potřebujeme nemocniční lůžka pro nemocné a ne pro oběti nesmyslné střelby, vyzývá ke klidu zbraní zločince starosta Baltimore, města s největší mírou kriminality v celých USA. 62% Američanů je přesvědčených, že mainstreamová média hrozbu koronaviru přefukují. K aerolinijím, restauracím, dopravním firmám a dalším podnikatelským sférám se v požadavku na vládní bailout přidávají i americká kina. Průzkumy uvádějí, že ztrátu zaměstnání nebo citelné omezení pracovních hodin postihlo už 1/5 amerických domácností. Trump už obratem podepsal zákon, který i nepojištěným zaručuje testování zdarma, 2 týdny placené dovolené na péči o nemocné příbuzné, navýšení výdajů do státních zdravotních nebo potravinových programů. Sanders je možná už mimo hru o demokratickou kandidaturu, ale jeho myšlenky ožívají v praxi. Fascinující. Americké ministerstvo zahraničí v uvozovkách až do odvolání ruší veškeré rutinní vízové činnosti EMA na svých konzulátech a ambasádách ve světě. Koronavirus uzavřel uprchlické centrum v durinském Suhlu. Poté, co úřady zakázaly více než 500 migrantů vycházet do města, někteří se pokoušeli prchat kanalizací, další hrozili, že středisko spálí, a mávali přitom i vlajkami Daiše. Americký ministr zahraničí Pompeo vyhrožuje vyšetřovatelům Mezinárodního trestního soudu ICC, kteří se rozhodli zkoumat případné americké válečné zločiny v Afghánistánu, a k tomu hrozí už i jejich rodinným příslušníkům. Fascinující. Mimochodem, koronavirové karantény prý zdržují odsun amerických vojáků z Afghánistánu. Místo toho se ale domů ze zamořeného Iránu vrátilo na 100 000 Afgánců. USA uvalily další sankce na čínské, hongkongské a jihoafrické firmy kvůli porušování amerických obchodních sankcí proti Íránu. Absolutní nezvládnutí epidemie, která se rozšířila už i mezi nejvyšší státní činitele, vyvolává v Brazílii masové protesty požadující odstoupení pravicového prezidenta Bolsonara.
Letiště, které si ruská armáda zřídila u kurdského Kamišlí na severovýchodě Sýrie, je už skoro stejně velké jako ruská základna v Mhejmímu. V uvozovkách cenová válka mezi Saudy a Ruskem srazila světové ceny hluboko pod $30 a v Rusku si začínají přát, aby ceny znovu povyrostly. Také američtí senátoři vyzývají Saudy, aby přestali zaplavovat svět nadbytkem levné ropy. Tak kdo s kým a proti komu? Ruský rubl se mezitím propadl na pozici nejhorší měny letošního roku. V Kyjevě kvůli koronaviru zavřeli metro. Město se okamžitě ucpalo, pozemní hromadná doprava skolabovala a mezi obyvateli navíc zavládla panika, že se nedostanou do práce a tak oni navíc ještě přijdou. V Iránu se někteří začali před koronavirem chránit popíjením pančovaného alkoholu. Asi stovka jich zemřela, tedy na ten alkohol. Dva Italové začali na 3D tiskárně vyrábět nedostatkovou součástku k plicnímu ventilátoru. Firma, která drží patent, hrozí žalobou. Ach jo. Saudský princ si nechával v Řecku opravovat jachtu za skoro $80 milionů. A pak se něco zvrtlo. A luxusní plavidlo se v doku potopilo. Jo, život je boj. Tož tak od Terezy Spencerové a my se podíváme ještě na jednu důležitou informaci. Vážení posluchači, v době, to je po 16. hodině, kdy jsme zprávy namlouvali, dostali jsme informaci o počtu nemocných koronavirem u nás v České republice. Ten počet se zvýšil na 631 osob. V této souvislosti bych vás chtěl upozornit na informace, které dostali starostové měst a obcí ve Středočeském kraji. Tyto informace jsou ze 17.3., kdy krajská hygienická stanice Středočeského kraje upozorňuje mimo jiné, že pracovnice KHS STČ nebudou starostům obcí sdělovat informace o počtech jednotlivých případů a zároveň nebudou informovat starosty obcí, v nichž budou potvrzené pozitivní případy o těchto skutečnostech. Konkrétně na Kladensku se šíří nepodložené informace o množství nakažených osob, které se aktuálně nezakládají na pravdě a zdaleka nelze zjednodušeně předpokládat, že osoby, u nichž byla nařízena karanténa, jsou nakaženi koronavirem. Zřejmě z obavy o tyto občany se krajská hygienická stanice Středočeského kraje a zároveň i hejtmanka paní Jermanová rozhodly, že nebudou řádně informovat starosty obcí o tom, zda se u nich vyskytují jedinci, kteří jsou pozitivní. Co k tomu dodat? V souvislosti s tímto upozorňuji, že dezinformace vznikají právě pokud lidé nejsou řádně informováni nebo jsou jim utajovány skutečnosti. Vždyť kdo jiný než krizové štáby obcí mohou zajišťovat rizikovým osobám třeba služby, jako je zásobování anebo podobně, a to tak, aby nebyly ohroženi jejich spoluobčané. Protože prevence je vždycky nejúčinnější. Krajská hygienická stanice informuje o stavech ptačí chřipky v chovech drůbeže, zatímco nesmyslně se snaží utajovat skutečnosti v souvislosti s koronavirem. Nepřijde mi to rozumné a doufám, že právě informování starostů, ale i občanů je velice důležité v souvislosti s tím, že lidé nemají propadat panice a proto informace potřebují. Tolik můj názor na tento problém. Za chvíli uslyšíte ještě příspěvek Zdenka Chytry z Německa, jak vypadá situace zde, tak abyste měli
co nejvíce přehled o tom, co se děje, jak u nás, tak i v zahraničí. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také vám chci říct, abyste byli v klidu, abyste byli spolu s námi, abychom se navzájem posílili v této nepříjemné situaci, se kterou nemáme žádné zkušenosti, ale kdy nám nezbývá nic jiného, než být trpělivý a doufat v pozitivní budoucnost. Takže tolik od nás, mějte se fajn a brzy naslyšenou. Takže já všem přeju jenom v rychlosti pěkný den. Zdravím vás z Berlína a jak můžete vidět za mnou, tak tady v Berlíně prostě na to lidi úplně kašlou. Žádný roušky, žádná ochrana, prostě lidi se chovají tak, jak kdyby se nic nedělo. Přitom ty počty těch nakažených lidí v Německu stoupají. Takže chci tím jenom říct, že to, co děláte v Čechách, děláte dobře. Nenechte se odradit hloupými řečmi a dávejte na sebe všichni pozor. Já se pokusím zítra udělat živě s Michalem Hrubým tady odtud živý video, abyste viděli, jaká je prostě tady situace a v podstatě, že tady v Německu na to úplně, ale úplně všichni kašlou. Takže všem přeju pěkný den.